Vydrž. Do návštěvnického centra na recepci. Tady. Dobrý den. Taky alkoholický. To je italský. Pavlov, to je docela zima. Tak budeme akustiku. Co? Tu mají akustiku. Hezký. Ty jo, to bychom si tady měli taky koupit nějaký víno sebou. Že bychom si koupili 6 do toho do toho. Jo, to jo. To jo, pojď se, jsou ty. Jo, s tím vyhráli. Tady je Brut. No to je dobrá brustka. A tam je Radyně. A vinařství Pavlov. Zaměstnáváme bezmála okolo 350 zaměstnanců, z toho možná se zabruslím, začnu nakousnu trošičku historii. Určitě si říkáte, proč se nachází. Je vidět, že opět naše vitrína historická zaujmula, samozřejmě je to velice zajímavý pohled. 54. V tomto roce právě bývalá britská královna Alžběta II. Navštívila Českou republiku, konkrétně tedy Prahu a spolu s ní tedy našeho bývalého prezidenta Václava Havla. A co je to?
To je šimavá paní. To jsou taky peníze odložený, ty brďo. Nikdo nechce. Všichni se přiblížíme sem. Já, kdo by si to chtěl například natočit, tak může, když stojíte třeba vzadu, tak samozřejmě potom můžete se vystřídat, to znamená, že všichni dobře uvidíte a vlastně je tam možnost se to fotit nebo točit. A já bych vás možná poprosila, myslíte si, že byste mi to mohli odpočítat? Když začnete třeba 3, 2, 1 teď a na teď já vám ho odkalím. 4, 2, 1, teď! A máme první za sebou. Tak jinak tady ten proces toho odkalení je v podstatě to, co jsme viděli na té odkalovací lince. To, co dělá. Vidíte vlastně vevnitř v té korunkové záce, to jsou vlastně ty kvasinky, kvůli kterým vlastně vzniklo šumivé víno. Nebo tady kvasinky ještě občas toho ležera. Je více zblízka, jak se můžete mezi sebou prohodit. A opět za pranicu láhev, se zarazíme Teďka nechcete odpočítat. No, teď jsem se chtěla zeptat, jestli mi to chcete odpočítat i po druhé, mně se to vždycky otvírá potom lépe. Tak jestli zase dáte 3, 2, 1 teď? 3, 2, 1, teď! Ještě lepší, ještě lepší. Ale každopádně tady začínáme na tom nejméně sladkém sektu a budeme se postupně vypracovávat po těch sladkostech. To znamená, že... A my budeme pět do láhev. A to taky budeme muset vypít. Nemůžeme si to archivovat. Láhev, co dostávám zdarma. Pana Leva. A Děla říkal, že peněz nemůže vůbec chodit. To je způsobený určitě i tím, že to na to centrum vyučuje tedy Tady No tak určitě ještě po třetí. Do třetice všeho dobrýho. Přesně. Tak My tady máme na Cimbalovou. Cim a vás mám jako první. Tak co vás vlastně nějaké ty nedělá? Tamhle je to červený. Dobrý. Co to?